Čau lidi, vítám vás u nového vlogu. Dneska jdeme na výlet, je to možná poslední výlet na Novém Zélandu. Ano, už jdeme po 358. na kolem Northlandu. Všem Bára, ta se těšila včera celý večer, ale podívejte, jak je zakuklená. Ty mazy z té postele, ti říkám. No a tohle my tady máme furt. A to když jdeme třeba no co zpíváš, když jdeme ráno do práce, no šup? I don't wanna work today because it's shitty. No, ono to je nakažlivý docela. Raining all day. Zlatíčko, hlavně si vem prášky dneska na výlet. Takže zdravím vás u dalšího vstupu, zdravíme vás z Mangata Pier. Je to naše oblíbená oblast, kam velice rádi jezdíme do práce. A na kafíčko. A na kafíčko. Mají tu moc pěknou kočičku, kterou má Štěpánek také rád. No, smrdí prdel, ale fakt. Jednu věc jsem trochu zklamaný, hnedka se nám pokazil plán, protože plán byl takový, že tady kolegyně cestovatelka bude řídit jako ráno, já to pak převezmu na těch horších silnicích. Ovšem, trochu nám do toho skočilo kafíčko, protože i přesto, že máme automatickou převodovku, tak nelze řídit jednou rukou. Přesně tak, z důvodu bezpečnosti, ano, samozřejmě. Takže to zase já. Takže ono nestačí, že celý týden kroutím koláče u traktoru Kiwi Special 2000. A já musím ještě uřídit o víkendu. Kiwi Special. Jo, to se jmenuje. Takže těšíme se za dalším vstupu. Ne, v dalším vstupu. Čau. Tady je nějaká mrtvá. Právě se nacházíme u jezera Kajvy. Já jsem neměl říkat. Tak znova. Tak vítáme vás, jsme u oceánu, krásná písečná pláž. Vidíte, Zrovna je odliv, no. Zrovna je odliv. Ale ne, to je totiž jezero, to jsme vlastně pálili. Je to ano, překrásné jezero. Jsou tady další jezera, které vypadají stejně, takže my jsme se rozhodli tam nejít. Protože proč bychom to měli vidět několikrát to samé, že? Ale je to, panečku. Dangerous water. Dangerous water is here, so nepůjdeme se koupat. we don't wanna go inside, it's very dangerous. You know, guys. Já se jdu přesvědčit, jestli jsme u slaného nebo u sladkého jezera. No tak to mě řekni, protože já jsem z toho sám zmatený. Já teda taky. Takže taste test. Sladká, tak to je zajímavé, to je nádhera. Ta příroda. Karta se obrátila, jak se říká, na každou svini se na každou svini se vaří voda. Bára, chytrá spolujezdkyně, konečně sedí za tím koláčem. Já nevím, kdo má furt blbýkenci, ty máš blbýkenci. Vymejtečka kanálu, všechno, ty vole, retardér. No, tak to bude něco. Mrtvej policajt. Mrtvej policajt, ano. Je to tady, karta se obrátila a já sedím na spolujezdce. Ten lepší já konečně převzal. No ale já sedím tady a to znamená, že já začínám lejt teda. Mám teda jenom vodu, protože jsem nepočítal, že nebudu řídit. Ne, počítal jsem s tím, bylo to domluvený hnedka od začátku našeho vztahu. No tak no. Pojď.
Takže jdeme z nedokončeného treku. Z jednoho důvodu, protože Bára se dostatečně nepřipravila, neupozornila mě. Protože Štěpán mi neřekl, kam jdeme. Řekl, že to bude procházka kolem oceánu. No, ale... Sice je, ale no, jiná než... Je to pravda, ale jako je to stejně tvoje chyba, samozřejmě. No, to rozhodně ne. Je, ty jsi mě měla poslat... Ty jsi připravoval, tak jsi mě měla připravit. Měla jsem to poslat upozornění dopředu, aspoň 3 hodiny, jo, do e-mailu mě to poslat. No tak ty jsi připravoval výlet, já to nemůžu. Ne, to není pravda. Já bych si to zjistila. No, takže tento vstup končíme s tím, že to je Báre chyba. Tak, právě si dáváme čočku u Tasmánského moře. No, není to nádhera? Yummy. Mňam, mňam. Pořádný tučný párek. Jo. No jo. Nacházíme se právě na Cowrie Walks, nebo jak se jmenuje? Cowrie Walks, ano. To je tady druhý největší kaury na Novém Zélandu. Jo, což je, měl by to být strom jako kráva. Ovšem jsou tady nějaké treky zavřené, nevíme kam dojdeme. Dáváme tomu 10-15 minut, pak se otočíme na podpatku, ano. Aby to nedopadlo jako minule. Aby to nedopadlo jako minule, protože Bára, aby to zase to nepodělala celý. A tak, takže tak. Tak jdeme zkusit své štěstí. Dany prales. Krásu. Tak jsme dorazili a teda vyrazil nám dech. To je strom. To je macan. To je macan. Jsme nečekali. To může mít kolik? Tak v poloměru. Tak 6 metrů. To jako větší strom jsme neviděli. A to už jsme nějaký stromy viděli teda. Takže dorazili jsme na dost možná naše poslední místo na Zélandu. Dovolenkové takové, nebo jako takové pěkné, nebo... Máme čas. Ještě máme čas, no tak ale podíváme se, jak jsme byli maximálně. Nebo myslíš, že ne? Jak to uděláš, tak Je to foť? Jakože dělej, že to fotíš? No a je to. Já moc vlogy teda netočím, ale to jsem si zrežíroval dneska ráno. No takhle to dopadlo. No já jsem z toho celá picnu. Ukážem to pak jednou dětem. No to se taky picnou. No. To jsem zvědavý, jak vy se vytáhnete. Doufám, že nejste žádný peciválové. Hugo a Matildo. A doufám, že nás pozvete na svatbu. No, už je čas pomalu na tu svatbu. No. Takže tak, no, tak máme nějaký vzkaz pro naše budoucí já? Pro naše... Za 10 let? Za 10 let. Za 10 let. Tak se z těch děcek nezblázněte. Nezblázněte se. Štěpán, ty budeš furt pěknej, ale mě Báru rád. Když... A jo, ta bude taky pěkná, že jo. Nejhezčí. Jo. A budeme furt dělat takové srandy. Od nás nebude pouštět. Jo. Teda takhle po Zélandu máme cestování plnou prdel, ale věřím, že ještě něco uvidíme. Takže to je na dobro vše. Už nikdy nebudu točit vlogy, slibuju. A Zaplať pádu. ne, dělám si prdel. Tak čau.